bude dneska? Mám tu něco pro každého. Co třeba? Léčivý přípravek Ibalgin Rapid Caps s rychlým účinkem pro zmírnění bolesti a příznaků nachlazení. Co do půlnoci objednáš? Ráno v Alza Boxu máš Alza.cz. Sdílejte chvíle plné radosti díky modelům z nové prémiové řady Samsung Galaxy S25. Teď s ochranou fólií zdarma. I proto se pro telefony chodí k nám. T-Mobile. Pro maximální úsporu se chodí do Tety. Nyní všechny produkty Nivea a Labello s další slevou 150 korun. Hýčkejte svou pleť, pokožku i vlasy. Třeba oba krémy Q10 za 249 korun. Teta, drogerie plná objevů. Premiéra, já jsem na tebe tak pyšná. Já taky. Co? Na tento moment jsme dlouho čekali. Pro náš pohádkový byt skutečně vítaná premiéra. Televize, streamování a audio by Bang & Olufsen. V jedné krabičce. Příjemnou podívanou. Zažijte doma premiéru strhujícího zvuku jako v kině. S novým set-top boxem Vodafone TV Play jen za 150 korun měsíčně. Vodafone. Drobíš na červený koberec. Priznic, žíly a cévy Medical. Proti křečovým žilám, proti otokům a bolesti. Priznic, žíly a cévy Medical. Není to vtipné? Jak slova nemám hlad ztrácejí veškerý smysl, jakmile se objeví McMenu Plus z Mekáče. McMenu Plus. Něco navíc ke každému McMenu jen za 25 korun. McDonald's. Pro maximální úsporu se chodí do Tety. Nyní všechny produkty Nivea a Labello s další slevou 150 korun. Hýčkejte svou pleť, pokožku i vlasy. Třeba oba krémy Q10 za 249 korun. Teta, drogerie plná objevů. U nás v Asko nábytek vám poradíme s nábytkem v každé vaší životní etapě. Asko nábytek. Žijeme to s vámi. Jedeme v tom s vámi a vždy máme plán. Nakupte si v Obi a cíli jste zas okrouhlí. Dokážete cokoliv Obi. S naší jarní nabídkou budete nezastavitelní. E-shop Dr. Max nabízí. Rozjeďte jarní úklid s vakuovými pytly Kompaktor a ušetřete až 80% místa. Kupujte Kompaktor, nyní se slevou 20%. E-shop Dermax.cz. Trapné? O nechtěném úniku moči prostě mluvme, děvčata. Stop studu, stop inkontinenci. Eve Incontinence Stop. Já ti nevím. To neexistuje dodavatel energií, který má férový ceny a sám zlevní, když to jde. No jasně, že jo. E.ON. Dobrý den. Dobrý den. Jste tu dlouho? Už přes 20 let. Tak zásuvky jedou. Díky moc. Co jsme dlužní? Nic, elektrikáře máte v ceně elektřiny. Máme vždy férové ceny energií i tarify, u kterých vám každý rok sami snížíme cenu. Nechte to na nás. E.ON. Jisk slaví narozeniny fantastickými nabídkami. Například přikrývka za pouhých 200 korun. Nebo pěnová matrace za výhodných 4400 korun, sleva 60%. Jisk. Scandinavian Sleeping and Living. V jediném okamžiku Pečovala jste někdy o někoho, kdo trpí degenerativní chorobou? Ani ne. Dobře, rád jsem vás. Co jste myslela tím ani ne? se může všechno změnit. Já umírám. A jeden člověk Nepřipadám si s ní jako pacient. vám může dát naději. Hilary Swank Já chci křičet. v premiéře týdne Nevím, co bych bez tebe dělala. To nejsi ty. Dnes v 20:15 na Joj Cinema. Byla svědkem zločinu a nájemný zabiják jí nesmí nechat utéct. Nyní musí spolupracovat
Jediná věc, kterou teď můžeš udělat, je pomoct mi získat, co dlužíme. Máš hodinu, aby ochránila svou dceru. Moje dcera každou chvíli přistane na letišti, musím tam být, abych ji vyzvedla. Nepůjdeš nikam, řiď! Olga Kurilenko Mají mou dceru! a Harvey Keitel. Odhoďte zbraně a vyjděte ven, nebo oba zemřou právě tady. V thrilleru Jestli zemřou, zemřeš taky. Efekt paradoxu. V neděli ve 20:15 na Joy Cinema. Jako nová asistentka v literární agentuře Tabulátory špatně, okraje špatně, vážně všechno špatně. pracuje pro slavného spisovatele. Moje šéfka zastupuje J.D. Salingera. Kecáš. Jenže brzy zjistí, že se se svým idolem nikdy nesetká. Nesmíte nikdy prozradit jeho adresu. A na dopisy od fanoušků Žádný dopis se k němu nedostane? Ani jeden, zničíte je. bude odpovídat po svém. Poslala jste osobní dopis jedné z faninek a ta jsem přijela naštvaná? Pane bože. Můj rok se Salingerem. V pondělí ve 20:15 na Joy Cinema.